Tak dobrý den, dneska na Robert a Petr Šach, já jsem Petr Koutný, pojďme se podívat na partii Alireza Firuja, Vladimír Fedosev a já doufám, že se vám tahle ta partie bude líbit. Je moc dobře, že Alireza Firuja si uvědomil, že v módě možná nebude tak dobrým jako v šachách a tu svoji životní etapu, kdy se moc nevěnoval šachové hře a šachům a spíš navrhoval oblečení a nějaké věci ohledně módy, tak se vrátil zpátky a pochopil, že móda není to, v čem může být na světě nejlepším a že ty šachy možná jsou tou správnou volbou a já jsem rád, že se takto rozhodl, protože hraje fantastické šachy, je zpátky. A já bych řekl, že je zpátky starý dobrý Firuja, i když Alireza Firuja je samozřejmě strašně mladý hráč, ale přes svůj věk už dokázal, že Magnus Carlsen má možná pravdu, když o něm říkával, že Alireza může být mistrem světa. Uvidíme. Alireza hraje bílými a Vladimír Fedosev černými. A Vladimír Fedosev je samozřejmě silný velmistr, jeden z nejlepších na světě a já jsem rád, že vám můžu ukázat tuhletu partii. Fedosev zahraje dámou na A5 a je to cambridgeská varianta, která se dneska už moc nehrává. A ten důvod je v tom, že ve spoustu variantách právě v tomto zahájení bílý získá výhodu dvou střelců. A vlastně, když Fedosev napochodoval do hlavní varianty a dostane tah A3, tak nakonec vymění na C3. Hlavním cílem toho bílého je zahrát E4 a hrát možná na neaktivního střelce na C8. Takže A3 vzetí a možná v tomto okamžiku mohl Vladimír Fedosev vzít na A3 pěšce. Ale pozor, pojďme se bavit, co by se stalo, kdyby vzal na A3 E4 a střez na D3. Kdybychom se bavili o tom, jestli bílý má dostatečnou kompenzaci za pěšce, tak já věřím, že ano. Právě protože má dvojici střelců, převahu v centru, zarošuje a když dáma na A3 bude jenom jedinou aktivní černou figurou, tak vlastně není tam ani žádné nebezpečí od černých figur a černé armády. Věřím tomu, že tady má bílý dobrou výhodu a věřil tomu i Fedosev, který si na A3 nevzal a zahrál jezdcem na F6. Střez na D3, vlastně kdyby teďka vzal na A3, je to stejná varianta a B6. Může zahrát i tah C5 a vlastně cílem černého je nějak rozehrát svého bílopolného střelce. Zahrál B6 a snaží se zahrát střelec na A6. Já chci říct, že je dobré si pamatovat myšlenku, že bílý má dvojici střelců a nechce ji vyměnit. A možná právě proto i teďka nerošoval a zahrál tah E4, čekal tah střelec na A6 a C4. Nevadí mu zatím na A3 pěšec a co chce, je vyměnit dámy. Ještě jednou, z toho důvodu vlastně Alireza nerošoval, i když si myslím, že je tady rošára správným tahem, tak zahrál E4 a čekal na tah C4. Když Fedosev vzal dámu na D2, tak si myslím, že se rozhodl opravdu špatně, protože tahle ta koncovka není příjemnou koncovkou pro černého. Bílý má silnější centrum, víc prostoru, dvojice střelců a lepší figury. Na to černý musí reagovat a bude se muset snažit z té pozici nějak dostat. Moje rada, když máte něco podobného na šachovnici, co tady vidíte, tak nikam nespěchejte. Je to zlaté šachové pravidlo. Nechte soupeře co nejdéle v těžké pozici. Nechte ho se trápit, ať najde cestu, jak se sám porazit, protože to jsou pozice, kde opravdu nemusíte vyhrát za dva tahy. To jsou pozice, které byste měli vyhrát a hlavně byste neměli spěchat. Běž na E8, E5 do prostoru s aktivitou a bílý se snaží, aby jeho figury byly aktivnější než figury černého. Z toho důvodu zahrál hodně pěkný tah střez na E4 a G4. Ten jezdec doskáče na F4 a na G6 a tam nebude stát vůbec dobře. Běž na E1 a po tahu C5 má najednou černý velké problémy. Proč? No protože nejčastějším vyhrávajícím plánem v koncovce je hra na volného pěšce.
A jak tady hrát na volného pěšce? No samozřejmě tahem D5 a po vzetí je tady otázka, jestli se náhodou Ali Reza nespletl, jestli tady na E5 se nevisí pěšec. Já doufám, že vidíte, že nevisí, protože kdyby Fedosev vzal jednou a po druhé a ještě jednou, tak dostane se H7 a samozřejmě přichází o věžku na E5. Takže nevisí pěšec a z toho důvodu tento tah vychází. Věž na D8 a král na C3. Co tady je zajímavé, že tady nevycházel tah D6. Ten tah vychází opravdu, nevychází právě proto, že černý by teďka mohl vzít na E5 a po vzetí je tam šach na H7 samozřejmě, ale tady věž D6, šach a černý má tady dobrou kompenzaci za kvalitu, protože má za ní dva pěšce, převahu 3-1 na dámském křídle a tohleto je těžká pozice pro Ali Rezu Firuju, ale takto se to nehrálo a možná právě díky této variantě pochopíme, proč Ali Reza zahrál král C3. Prostě chce hrát D6, ale nechce vejít do pozice, kterou jsme právě teďka viděli. Střelec na B7, A4, a jezdec na F8. Kdyby vzal na E5 ještě jednou, tak je tady vlastně vzetí, šach a vzetí na E5. Věž D5, vzetí a tady věž D1 na B3 je pravděpodobně bílý už na hraně výhry. Samozřejmě není to lehké to odhadnout, ale asi bychom souhlasili, že bychom tuhletu pozici radši hráli za bílého než za černého. Tak, jdeme zpátky. A Fedosov zahrál na F8, to je důkaz, že mu ta pozice moc nesedí a věž na D1. Jezdec na E7 a D6. Nějaká výměna na E4. Jezdec na H4, ten jezdec míří na F5. F4, vzetí, věž E6 a král na C4. Když se podíváte na černé figury, tak černé figury jsou sevřené na třech řadách a dva volní pěšci jsou opravdu tím faktorem, který může rozhodnout tuhletu partii. Ali Reza Firuja zahrál prvních 32 tahů opravdu neskutečně přesně a Fedosev se nestihl dostat do žádné aktivní protihry a stále doufá, že se Ali Reza sekne. Ale možná se nesekne, protože Ali Reza hraje fantastické šachy. Zahrál na F5 jezdcem a znova, kdyby teďka vzal černý na E5, tak je tady vzetí a D7. Vzetí a tohleto je bílý v pohodě. Vyhrává, má figuru víc, i když v pohodě to možná není, ale já věřím, že vezme tohoto pěšce a utíká Ačkem. A k tomu má volnou figuru. Takže i tahleta varianta snad dokazuje, že stále to vychází a po tahu jezdec na D7, věž E1, král D5 a v tomto okamžiku Ali Reza nekompromisně vezme jezdce na B4. Samozřejmě to všechno souvisí s tím, že má volné pěšce a aktivnějšího krále a je to další ukázka, jak Ali Reza hraje překrásně technické šachy a je moc dobře, že se vrátil zpátky z módy do šachů, protože tohleto je překrásná partie. Jezdec na D4, E6 a král C6. Ti dva natáhnutí volným pěšcím dávají krásnou kompenzaci za kvalitu a i tady Fedosev musí uznat, že ho ten Ali Reza přehrál. Po věž G4 je tady tah D7. Vyhrává asi tah střez na E5 a tah D7 ještě možná dává šanci černému přežít. Když máte víc materiálu, je dobré si pamatovat, že v nouzi můžete ten materiál zpátky vrátit a právě proto tady ještě možná šlo věž D4 a vzetí na D8, E8, s tím, že
Tohleto ještě není úplně jasné, jestli bílý vyhrává nebo nevyhrává. Ještě jednou, je dobré si pamatovat, když máte víc materiálu, tak ho vraťte. Nebo když ho nevrátíte, tak dopadnete špatně. A Fedoseov si chtěl nechat materiál, zahrál věž na D8 a může se vzdát. Protože Alireza zahrál střez na E5, zeď na D7 a v tomto okamžiku to vrácení materiálu už nestačí, protože má vlastně Fedoseov o dvě figury méně. Wow! Neskutečně pěkná partie, kterou když si v hlavě bleskově přehráme, tak možná si zapamatujeme, jak Alireza měl výhodu dvou střelců, lepší centrum, nezarošoval, šel do koncovky, natáhl E5, D5, malinko nechával soupeře v obtížných pozicích a nechával soupeře hledat dobré tahy v těžkých pozicích. A nakonec vylepšil krále, obětoval kvalitu a vyhrál. Možná dal jednu šanci svému soupeři, ale nakonec dobrá partie a já věřím, že i taková partie vás může inspirovat a motivovat k tomu, abyste některé okamžiky, tahy, motivy a plány, které jste dneska viděli, používali ve vašich partiích. Tak to jo. Tak to je všechno, doufám, že se vám tahle ta partie líbila, jestli ano, pak díky za každý like, odběr, komentář a budu rád, když se potkáme zase někdy příště na kanále Robert a Petr Šachy. Mějte se famózně, ať vás šachy baví a jak jsem říkal, někdy příště, čau, čau, čau.